It all comes down to this. Three outs away from advancing to the World Baseball Classic. 3-1, the Czech Republic leads Spain. Pavel Hadim told us on day one of this tournament that his team was from a small country with big dreams. And tonight, they are one out away from punching a ticket to the 2023 World Baseball Classic. First pitch to Angel Beltre may have done it. A grounder to first. It's a new day on the international landscape. The Czech Republic is headed to the World Baseball Classic. Tam byla generace kolem Mikea Griffina, která s ním dlouhodobě hrála. On byl u toho nároďáku 9 let a byl tam obrovský chtíč něco dosáhnout. Tím, že jsme prohráli vlastně ten zápas na Evropě s Izraelem, tak to bylo hrozně hořký, no, protože měli jsme tam výborný hráče a vždycky nám k tomu chyběl prostě inning, out, jo, něco malého. Takže ta poslední sezóna vlastně s Mikem, jo, plno lidí ohlásilo, že v tom nároďáku skončí a bylo jasný, že prostě tam bude generační obměna. Vypnout mobily. Potričko. Tak, pojď. Takže když to tady naaranžuje, to taky je. Mám rád jeden, ale na tomhle tričku se to... Je to moc rozhalenka? Nebyl jsem si jistý, jestli Mike Griffin náhodou třeba nedostane ještě další čas na lavičce, protože to, jakým způsobem pracoval s českým národním týmem, tak bylo opravdu obdivuhodný. Na druhou stranu, tady Hans to byl velmi zajímavý krok vedení Českého baseballového svazu a řekl bych velmi logický vývoj k tomu, že Pavel Chadim po tom, co měl úspěchy prakticky ve všech kategoriích mládežnických s reprezentací, takže se dostal vlastně i k té mužské reprezentaci ve chvíli, kdy to jádro týmu, který šlo s Pavlem Chadimem skrze ty mládežnické reprezentace, tak najednou se začalo dostávat do té mužské reprezentace. Česká baseballová reprezentace se v Jeseníkách sešla na svém prvním srazu pod novým realizačním týmem. Společně si vytyčili cíl uspět příští rok na domácím mistrovství Evropy. Plány na něj spřádali třeba i při výšlapu na Pradět. Já jsem to hrozně kvitoval, říkal jsem Pavlovi, že takovouhle akci jsem potřeboval pro ten nároďák už dlouhou dobu. Myslím, že to nastavilo docela hezký nový režim tím, jak ten tým prošel změnou. Ty vaši, já jsem zvedavý teda. To jste si na nás přichystali teda. Skončil jsem před rokem, byla to kombinace faktorů. Pavla já obrovsky respektuji, je to velká osobnost českého baseballu. Já jsem pod ním hrál vlastně poprvé, když mi bylo 16 let. Myslím, že máme docela silný pouto. A ve chvíli, kdy on nějakým způsobem získal tu pozici a ozval se a opravdu bylo pro ně důležitý mě tam mít, aspoň minimálně ten rozjezd, tak tam já jsem neměl o čem přemýšlet. Je na jednu stranu dobře, že tam přišlo trošku jako jiný vedení, že se ten tým omladil celkově. Mě osobně ty mladší hráči jako baví, mě baví s nima hrát. Jaký mám vlasy? Máte někde zrcadlo? Ne. Martin, nebuď vtipnej, jo? Jako vždycky. S Pavlem jsem seděl několikrát, ale já jsem mu nikdy neřekl, že nebudu hrát. Lehce jsem byl skeptický, neviděl jsem, co to očekávat, ale říkal jsem vždycky, nebudu nic hodnotit, prostě počkáme si na to, jak to bude vypadat. Je důležitý prostě, aby kor toho týmu, ti hráči, odváděli tu svoji práci a prostě nechali trenéry, aby předvedli ten svůj přístup a pak to může fungovat.
Ten největší rozdíl v podstatě já vnímám v tom, že ten Cháďa byl schopný s tím týmem jakoby systematicky neustále pracovat. The world gathers to watch baseball unite nations. My jsme vlastně do polovičky července vůbec nevěděli, jestli World Baseball Classic turnaj bude, takže bylo to oznámeno v půlce července. My jsme nějakou sice přípravu vysněnou měli, ale teprve potom potvrzení jsme to mohli všechno realizovat, jak jsme chtěli. Byli jsme nastartovaní na mistrovství Evropy. Tady upřímně já jsem ty ambice úplně jako neměl, protože nějaká mírná generační výměna, no, nový trenér, extrémně silní soupeři, my bez posil, takže ten důvod tam moc jako nebyl logicky. Češi si pro přípravu na kvalifikaci o World Baseball Classics vybrali Španělsko, tedy tým, který by v sobotu mohl být soupeřem české reprezentace v boji o účast na tomto prestižním turnaji. V poli jsme se zlepšovali každým zápasem, tam jsem byl velmi spokojen. Na pálce jsme se zlepšovali každým zápasem, tam jsem byl velmi spokojen. Ale protože jsem trenér, který věří spíše na obranu, takže kdybych já měl říct, co je mým baseballem, tak je to nedostávat body. Driven well on the run both Dubovy and Menchik, and that one gets out of here. Marte down the line and left, he's got another base hit and he's going to add to this Spain lead. There's a swing and a drive in the air to left field. Back on it is Menchik at the wall, leaping, and it's gone! Czech Republic continuing to try to get out of things here in this top half of the fifth inning. 21-2 now is the lead for Spain. To bylo hodně nepříjemné, jak to skoro brutálně narůstalo. Ale pro mě naprostým zlomem pak přišla vlastně ta naše dohrávka toho jejich velkého inningu, kde jsme, pokud vím, dali 3 homerany. Dalo to tomu týmu to momentum, že dokážeme i na ty dobrý nadhazovače střílet a máme na to vyhrávat zápasy. Another big blast out to left, music to the road in left field, way out of here. V tom jsem třeba já vnitřně cítil naději, že ty kluci na to mají. Všichni jsme takhle řekli, že takhle to prostě nebude, takhle hrát špatně nebudem. Čeští baseballisté v prvním zápase kvalifikace na prestižní World Baseball Classic tvrdě narazili. Se Španělskem, které má v týmu řadu profesionálů z Latinské Ameriky, prohráli 7-21. Po tom zápase jsme si řekli, dobrý, no tak dostali jsme 21 bodů. Jo, je to první zápas v tom turnaji, teďka už jsme zádama k jezdě a musíme všechno teďka vyhrát. Jo, takže možná to nebylo tak špatný na konci dne, že prostě nám nařezali tady tímhle způsobem, museli jsme se trošku každý nad sebou zamyslet, co a jak musíme změnit. Výhra nebo jdete domů a míš dostane Lukáš Rekoli, který ještě v mužské reprezentaci na velké akci nikdy neházel. Jak si ty vnímal tady to? Já jsem Lukinovi věřil, protože z dlouhodobého hlediska on hážel výborně v té extralize. Lucas Erkley has a big assignment in front of him, trying to keep his country in this thing. Tak co po mně budete chtít slyšet? Já jsem říkal, že Lukáš startuje už první zápas. Byl to i jeden, myslím, že z hráčů, který, kdyby bylo to dřívější vedení nebo jiný vedení, že by mu třeba nevěřili tolik, ale i díky tomu vlastně, že John ho viděl házet a měl tu vlastně podporu i od ostatních hráčů, který proti němu hráli letos, že to pomohlo. If we throw the best pitcher of the Czech extra league in game 2 and we lose that game, well, you know, what more do you have to earn that position? And a pretty clean inning for Lukáš Erkoli, who gets 3 outs on the ground. Lukáš? From Rudnis, CR manager for the Czech Baseball Association. He was ready to come here for that. V týmu na World Baseball Classic jsem nadhazovat neměl, protože jsem někdy během léta volal Pavlovi, jestli mě má v nějakých prvních 6 nadhazovačích, který mají reálnou šanci tam v tom turnaji zasáhnout, protože jestli mě nemá mezi těma 6 nadhazovačema, tak já bych tam radši jel pracovat jako press officer a hlavou jsem se nastavil, že na ten turnaj jedu pracovat. But he pitched so well during the extra league season in the Czech Republic. A po Czech series mi Pavel zavolal, že mě má mezi těma svýma
6 nejlepšíma nadhazovačema, že chce, abych jel na World Baseball Classic jako nadhazovač. Sorry, but you gotta give up the PR duties and you gotta be part of the staff. To, co udělali Španěle nám, tak my jsme udělali té Francii. Od prvního inningu jsme definovali, jak to bude vypadat. Lukáš na kopci, hodně strajků s Berim, čistá obrana za ním a my na té pálce prostě budeme ready švihat. Out in the air to center field, it moves Hemenian back, and that'll carry out of here. A leadoff home run for Wojtek Menšík, who did the same thing yesterday. Ta odpověď byla výborná, samozřejmě Vojta. Já si myslím, že měl vynikající, hodně dobrý celkový turnaj. Málo lidí si uvědomuje, co on pro ten tým dělal z pozice toho lead-off hráče, kolikrát se dostal na metu, měl tam dva zápasy za sebou, kdy začal lead-off home runem. Nastaví to takovou skvělou atmosféru v tom dugoutu. Oba ty home runy, co dal Vojta jako lead-off, tak byly super a fakt si pamatuju, že už od toho prvního plákaře jsme tam šli jako uvolnění a v dugoutu byla sranda, jsme slavili home run a tak, takže to je na tom to skvělé, když Lidofovi dělá takovouhle dobrou práci. No. That is a fair ball and Petrozím is going to score easily. This France team has threatened, but they have not been able to break through so far against Lukáš Erkoli. Lukáš to uchopil tak, jak jsme si to vysnili. Myslím si, že kdyby neměl ten Damoklův meč toho pitch countu v té páté směně, tak by nenechával ani ty dva běžce na metách. Necelý měsíc před tou kvalifikací jsme se bavili s Cháďou, volal mi: hej, prosím tě, Schneidy, mám takový problém, nevím, kdo bude zavírat zápas ze Španělska. Nechci nikoho urazit, ale možná je to nejlepší nadhazovač v historii českého baseballu. A to jsem zažil i Pavla Budského v jeho nejlepších letech. Czech Republic goes to the bullpen for the first time to bring on Martin Schneider. Když jsem viděl, že vedeme, že Erkol jde dolů, je 1-2 obsazená a Schneidy jde házet, tak v podstatě, jo, říkám, tohle je ideální scénář. A pamatuju si, že jsem říkal Smoličovi, říkám, hele, oni budou teďka určitě ulívat, ale opravdu zůstaň na té třetí metě, ty budeš mít jenom tu extrémně dlouhou ulívku, cokoliv prostě půjde směrem na tebe a nebude dlouhý, tak nech Schneider ho hrát. And another bunt. He's fallen off the mound. Third base side and he's able to get the out on the lead runner. Tam se Francouzi schylovali k většímu inningu, vlastně měli první, druhou bez outu. To, že on přišel, hodil asi 90 milí na 3 a Filip byl schopný to zahrát. Tak to byl obrovský moment. Stay focused, get ready now. The real, get ready now. Lined out to second, a leap, and it's over the head of Angarita and on into right. That will score two as Marek Loop comes through. Roped down the third base line and passed the lunge to Jason Ruiz. Mužík flying around third. He will score the fifth run of the day for the Czech Republic. Martin Červenka, the veteran catcher, comes through. 7-1 a nakonec to vypadá jako jasný vítězství, ale nebylo to tak lehký, jak to může vypadat, proto i ten výkon, jaký podali Lukáš, Martin Schneider a zavíral to, že ho Míša Kovala, takže si myslím, že i to jako pomohlo tomu týmu. Dubovy's got it in his sights and that will do it. Jsme na nějaké cestě, nejenom na cestě k mistrovství Evropy, k medaili, ale jsme i na cestě tím turnajem World Baseball Classic. Takže jsme tam, kde jsme chtěli být, vyšli jsme z toho víkendu a máme zápas za odměnu. Hlavně pro budoucnost na nadhazovacím kopci, pro dva skvělé mladé nadhazovače, kteří v Americe skutečně ukazují, že máme na čem stavět a jednou by nám mohli vyhrát mistrovství Evropy. Čeští baseballisté jsou na kvalifikačním turnaji World Baseball Classic stále ve hře. Po vysoké porážce od Španělů dnes dokázali v Německu vyhrát. Francii porazili 7-1. I když jsme první zápas prohráli, tak tam fakt jakoby panovala pohoda, velice dobrá atmosféra. Takže my jsme se v podstatě ani moc nezajímali o to, jaký ti Němci mají roster, kdo tam všechno je a tak dále. My jsme viděli, že musíme ten zápas vyhrát a fakt jsme se snažili soustředit jenom sami na sebe. No a tak jako Němci, no, jak už jsme je porazili minule na klasiku, tak jsem říkal, bychom mohli dát znovu. Začínal Daniel Padišák, kde v prvním inningu myslím, to bylo na dva outy možná, že nám dali ten tříbodový home run trošku smolně. Dostanete home run na dva outy, dostanete ho, řekl bych, na dobrého nadazovače, na skvělého catchera a říkáte si, tak asi pán Bůh nechce, aby jsme to měli buď jednoduché, nebo aby jsme šli dál.
Nenechali jsme, aby nás to zdeptalo, možná jako ty Španělé. Sice to bylo 3-0, ale v tom dugoutu bylo cítit, nic se neděje. Jo, teď ale my musíme něco provést, vrátit se do hry tak, aby nebyli tak komfortní. 3-2 is in tight for ball 4. Jakmile se ti ten line-up chytá od začátku toho špílu, tak vlastně vyvíjíš strašný tlak na toho soupeře a je si vědom toho, že tam máš pálkaře, který je hrozně hot a nemůžeš mu půjčovat úplně nadhozy. Myslím, že měl 8 nadhozů nebo poměrně hodně. Vím, že jsem stál na tom on-decku, že jsem to všecko viděl, jako, že mi dal šanci se na to podívat. There's a swing and a drop. Well struck to left. Zima sends it to left center and it's gone! Zima dal ten dvoubodový home run a pak já jsem tam něco plácnul, takže jsme ho vyrovnali na 3-3. And a drive in the air to left. This game is all tied in the front. Nám to dalo prostor Danimu Padešákovi na kopci se trošku uklidnit. Najednou on věděl, že to nemá na všechno na ramenou a mohl začít dominovat. To jsou přesně zápasy, kdy člověk potřebuje vyhrát a dát tam svoje esa, ty nejlepší nahazovače, který mají aktuálně nejlepší formu. So Germany have a lot of professionals, ex-professionals. There's something to be said for guys with stuff. You know, they may not be at the same level, but their stuff is very similar. And on their day, they can compete with anybody. It's all or nothing. And all of a sudden, you've just given up a three-run lead. Then your team responds, and you have done nothing but just carve up this German lineup since. Marius Dubovy out of the seventh spot in this lineup. It's a big at-bat right here with loaded bases. Asi jo. Tak já budu sedět, já se takhle posunu. Jak si děli borci? Já vím, že Arny je gamer a myslím si, že jeden z nejvíc nedoceněných jakoby polařů tady u nás. Jo, toho Mojka, on měl neustále pocit, jako že mu nevěří, prostě měl to tak. A Arny je typ hráče, který potřebuje cítit důvěru a ve chvíli, kdy cítí tu důvěru jak od týmu, tak od toho trenéra, tak hraje prostě světový baseball. Vsadil jsem na ten jeho pocit, jak dlouho nemohl ukázat, jak dobrý je. And the Czech Republic will extend its lead. Cervenka scores from third. Medzik scores a two-run single with two gone. And Arnoš Dubovy comes through. No, upřímně, pravdu, pouštím se to častokrát. Možná to byl jeden z mých nejdůležitějších odpolů jakoby kariéry, na který asi nezapomenu, mám trošku na slzičku malou. A nevím, přišlo to samo. To byl jakoby turning point tady v tomhle z tom zápasu. I think this is going to be it for Daniel Padešák. 18-year-old Mikhail Kovala is the one who appears to be heading in from down the right field line, although they have not signaled for him yet. We were going to call down to the pen, and we hadn't made the decision yet. I think Pavel walked out, and Kovala was running in like he was just wanting to come in the game. The call hadn't been made to the pen yet. Some people would say that was a little bit of nerves. I think that was just, he just wanted to go. Ball four, they are loaded up. It looks as though Hadding will turn to the 18-year-old to try to get out of this jam. Já když prostě vidím, že ten hráč má ty koule na to tam mít, tak jako proč ne? Já mě úplně jedno, jestli mu je 30, 18, 15. Got him on the swing and miss. And Mikhail Kovala fired up. Už jsme byli v dugoutu a já jsem za ním přišel a říkám, hele Kovalsky, vím, že jsi mladý, toto. Kdyby byly tam nějaký problémy, umíš přetáčený pick-off, protože potřebujeme si vzít jakýkoliv auto, většina tady těchhle z těch týmů, jako je Německo, kde mají plno Američanů, tak ty přetáčený pick-offy moc neznají. A on se na mě podíval a říkal, tyhle, aj tá, nikdo se na dva nedostane, ne, uklidni se. Kovala making quick work. Bruce Maxwell, former major leaguer, up against an 18-year-old. He was loose, that's why it wasn't nervous, because he was loose. If he looked tight out there and a little bit like in headlights,
then I'd be nervous. But he wasn't. To je další, prostě Martin Schneider vůbec jako nepochybuje o sobě, neřeší, kdo tam proti němu stojí, ví jaký má dovednosti, jaký má schopnosti a prostě přijde a dealuje. And look who's on the mound for the Czech Republic here in the ninth. They are sticking with Mikhail Kovalov. On byl velký klíč k úspěchu tady tohohle z toho týmu právě díky tomu, že byl schopný nám s tím Německem dát ty 3-4 inningy, doházel ten zápas a tím pádem jsme mohli ušetřit toho Schneiderho, který začínal proti tomu Španělsku. Kovalov in the bag in second for one on the first and the Czech Republic will play tomorrow for a berth in the World Baseball Classic. Ta naše soudržnost byl ten klíč, protože fakt, když jsme hráli s těmi Němcama, tak i když vedli 3-0, tak po té první směně, tak jsem z nich necítil nějakou tu soudržnost a vys mám příběh. Tak jsem byl na dopingovce s jedním klukem, Němcem, a po tom vyřazení on říká, že přiletěl před týdnem a půlku týmu nezná, ani jak se jmenují, že se vidí poprvé v životě. Pro mě to byli prostě žoldáci navezený tady, aby urvali nějaký výsledek. Proti nám, kdy prostě posledních x let držíme pospolu, tady česká banda, česká komunita a chceme prostě urvat pro naší zemi to nejlepší. Šance českých baseballistů na premiérovou účast na World Baseball Classic stále žije. Národní tým si ji udržel díky kvalifikační výhře nad Německem. V březnu ho teď čeká přímý souboj o postup na prestižní turnaj. Když se mě někdo ptal, jak si myslí, že to dopadne, jak jsem si myslel, že vyhraje Španělsko. Myslím si, že vedlo 8-3, myslím si, že vedlo i v poslední směně a myslím si, že to byl jejich zápas. Šílený špíl, kdy vlastně, myslím hnedka ze začátku, nechci kecat, jestli Španělsko nabouchalo snad 8 bodů nebo něco takového a prostě Británie od té doby se dala na brutální stíhací závod a nakonec vyhrála. O tom zápase Španělsko Anglie, tak jsme šli se Schneiderem zpátky na pokoj a říkám, ty vole, no máš Schneider, vole, zítra s ním vyjebem, s těma Španělama. On říkal, to je samozřejmě, tady asi ne, jako čekáš něco jiného. We don't know a whole lot about this Czech team, but Martin Schneider is that guy that wants the ball. He's only thrown 19 innings this year. My si s Johnem často říkáme takové průpovídky a jedna z nich je, když budeš hrát o $1 million, koho tam dáš. Takže pro nás $1 million pitcher je Martin Schneider. The competitiveness, the mindset, like he is a super competitor. Takovýhle hráč je pro tým naprosto nepostradatelný. Tam já jsem skoro zbytečný. A fascinuje mě to. To první inningu jsme vyšli poměrně dobře. Jo, byly tam prostě dobrý auty, byl to dobrý baseball. Měli jsme dva auty, dostali jsme jeden bod a věděli jsme, že s naším útokem jsme schopní na ty Španěly něco udělat. Zach Fly gets the Czech Republic a one-run deficit. Oni do toho šli s tím Nikaragujcem, který házel někde mexickou profesionální ligu a to byl klub, který fakt věděl, co dělá. Jo, fakt jakoby profesionální nahazovač. Impressive start to this one for Ronald Medrano, strikes out the side in order. Ty velký zápasy se hrajou o tom, že i tady tenhle ten top nahazovač udělá 1, 2, 3, 4 chyby za ten zápas a je na tom, jestli ten tým má na to ty chyby potrestat. My jsme se i s Pavlem bavili na pokoji, že prostě ta moje role by měla být trošku jako takovýho toho kliděse před tím vichrem, co je za mnou. Pro mě osobně asi nejhezčí švih celého turnaje, takže velcí hráči promění ty situace a Martin se stal v podstatě nesmrtelný tímto odpalem. Možná ještě pak stejně velký byl homerun Marka Chlupa, rána jako z děla. Jo, to byla zábava tohle, no. Excuse me, I don't mean to sound violent, but cats get walked on when they act too silent. Tam je vidět na tom videu, že tolik jako neslavím, protože samozřejmě jsem měl furt v hlavě to, že budem muset dát tak
12 bodů, aby jsme ten zápas vyhráli. Nikdo nevěděl, že Martin Schneider s Markem Jiříkem zahážou tak skvělý výkony. If we could put runs on the board early and we have Schneider in the game, there's a lot of momentum behind that. Já to tak mám vždycky s těma jako Latinos, prostě říkám, to je slider do outsideu, jako oni jsou extrémně agresivní pálkaři a chtěli prostě přijít a rozflákat nás tak, jak to udělali v ten první zápas. Schneider začal házet a oni věděli, že má pitch count 80 na hozu, ale z pozice těch pálkařů se takhle vůbec nechovali, jo? Že se snažili prostě trefovat ty balony, dávat home runy, každý chtěl odpálit pětibodový home run. Barry calls an incredible game. Like that can't be overshadowed. Like Barry is an enormous part of that, and Schneider trusts Barry as well. Everybody trusts Barry. And you kind of get the feeling this will be the last inning for Martin Schneider. He's only thrown 19 innings this entire year in the Czech Extra League. Jestli Schneider hodí za rok inning nebo jich je 150, jemu to je jedno. On je v tomhle jako naprostý unikát. Bounced over to third, an easy play over there for Philip Smola, and Schneider with a massive fist bump and a scream to the dugout gets out. Věřím tomu, že kdyby on neměl ten pitch count, tak hodí 9 inningů do 100 na hozu. The last batter for Martin Schneider, as his next pitch will be his 85th of the night, and that is the limit. Marek Minarek, this guy started against Team Spain. He struggled. Was it an easy decision for you? Yeah, because he's the next best. Kdo jiný by tam měl jít, než ten chlapík, který vlastně jeden z těch hráčů, který zařídil ty největší výhry v posledních letech. Tu naší důvěru měl obrovskou, to, že mu nevyšel jeden zápas, ještě neznamená, že on není ten s tím arzenálem. Tady tyhle zápasy, už to znám prostě z minulosti, rozhodují fakt maličkosti. Jeden, dva odpaly, jo, a prostě my jsme je dokázali udělat, myslím, že ten Španělé ten zápas vyhráli na hity, ale neměli ty důležitý hity. A když už, tak tam byl Marek Krup. Line right side, through for a base hit. Rounding third is Valerio, throw to the plate is in time and Trebek has got him on the tag. Mára hodil vynikající přihoz na domácí a byl to out, hodně, hodně důležitý out toho zápasu, zabilo to sedmou směnu. Nebyl to vůbec ideální přihoz, bylo to nalevo a bylo to takový short hop, což jako outfielder nikdy nechci házet. Barry to prostě sebral a tečoval jak kdyby nic, takže to bylo, od něj to byla skvělá hra. Já to prostě chytnu a tečuju, no co můžu dělat. Výbuch celého dugoutu, všichni najednou jak nějací Latinos prostě na hřišti a Mára Chlup úplně famózní. Bylo prostě vidět, že i hráči s touto kvalitou prostě mají taky nějakou psychiku, že nejsou úplně neprůstřelní. A to byl ten moment, kdy opravdu bylo důležité, aby naše obrana vydržela, aby jim nedali žádný error, abychom neudělali zbytečnou metu nebo nějaký trefení, že to je ten moment, který by oni mohli využít, aby překlopili tu situaci. A to se nestalo. Hráli jsme výborně v obraně, no. Já jsem měl na spojce hodně Vojta Menšík, jak jsem říkal, to hodně zvednul. V podstatě to bylo poprvé za já nevím kolik, 10-12 let, kdy vedle mě nebyl Schneider, ale Vojta Menšík. Jo. Ale ten Vojta je natolik dobrý atlet, že v podstatě naprosto vyplnil tu díru, která jakoby tam po Schneider na té spojce byla. Jsem rád, že tam byl Vojta, protože prostě v tuhle chvíli byl lepší spojka. A dopadlo to tak, jak to mělo dopadnout. 0-1 to first, and the Czech Republic is now 3 outs away from a first ever World Baseball Classic berth. Ten poslední inning, míně si to nedělalo vůbec lehký. Měli jsme, myslím, 1-2 obsazená, prostě borca, který jedním švihem byl schopný poslat to za plot a ukončit nás úplně s otevřenýma pusama. Já si pamatuju, že vždycky jenom jsem akorát nařoval na míň, říkám mího a potřebuji, abys hodil ještě větší mrdu, jako já potřebuji, abys to ještě rychleji hodil. A on, jo, dobře, a říkám, ne, ještě větší, pojď, lepší silou, prostě já potřebuji, abys házel na 110%, jako bych chtěl jsem ho fakt vyhecovat. First pitch to Angel Beltre may have done it. A grounder to first. It's a new day on the international landscape. The Czech Republic is headed to the World Baseball Classic.
prakticky každý den mě jeden až dva kolegové z jiných médií volali a konzultovali, jak to téma uchopit, tak to bylo hezký. Je to baseballová senzace. Češi postoupili mezi elitu. Dobrý večer, dnešní branky začínáme historickým úspěchem českého baseballu. Čeští baseballisté se poprvé v historii probojovali na profesionální turnaj mezi světovou elitu. Sejdou se hasič, učitel a neurolog a postoupí na mistrovství světa. Veřejně musím pogratulovat. Historický úspěch našeho týmu, který je složen vesměs z amatérských hráčů. A national team program that has been built entirely on homegrown talent, and they have shown now that they can compete with some of the best in the world.